super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na teorii o cestování časem v Avengers Endgame, které totiž nemusí být realizováno pomocí Quantum Realm, jak bylo naznačeno ve filmu Ant-Man a Wasp, protože co když samotné cestování časem jsme viděli už v Infinity War a jen na něj bude dále navázáno, a co když byl Doctor Strange na záběru ze Super Bowl traileru a jen z něj byl vystřihnut, což by u Marvelu nebyla žádná novinka? No, pojďme si to teď rozebrat. To, že by Quantum Realm mohlo sloužit jen pro odvedení pozornosti, a tak byl film Ant-Man a Wasp naplánován po Infinity War, je docela možné. Doctor Strange totiž už před bitvou na Titanu použil kámen času a na konci, než ho dal Thanosovi, tak ho odněkud zhmotnil, přičemž kámen samotný přitom zeleně zářil. Mnoho fanoušků se tak domnívá, že Strange poslal kámen času do budoucnosti, aby ho Avengers mohli použít při Endgame. Nezapomínejme totiž na dvě věci. Strange zmínil památnou větu. Kdy už prezident Marvel Studios Kevin Feige potvrdil, že už v době natáčení Infinity War věděli, že nadcházející díl se bude jmenovat právě Avengers Endgame. Co když tedy už věděli i další roli Doktora Strange, spojenou s kamenem času, kdyby se teoreticky mohl objevit v Endgame, i když na konci Infinity War byl mezi těmi, kteří se po Thanosově lusknutí rozplynuli? Teorie dále naznačuje, že Strange nemusel jen vidět 14 milionů 605 různých kombinací soubojů s Thanosem, ale že mohl do některých i zasáhnout a tu, co vybral, i dost ovlivnit. A to do té míry, že i cestoval časem dopředu a v budoucnosti, tedy v událostech Endgame, bude fyzicky přítomen a bude ovlivňovat události tak, aby Avengers dokázali porazit Thanose. Zde je také zajímavá interpretace Strangeova nahlížení do budoucnosti, kdy zmínil, že viděl všechny možné výsledky nadcházejícího konfliktu. Teoreticky tak nemusel mluvit o souboji s Thanosem na Titanu, ale třeba o jejich bitvě na planetě, na kterou se Thanos přesunul až po lusknutí. A co víc, nemusel vůbec mluvit o Thanosovi, ale třeba i o jiném záporákovi, který bude odhalen až při Endgame. Každopádně, pro něco podobného jsme viděli precedens už ve Strangeově solovém filmu. Tam jsme totiž viděli jeden z těch nejoriginálnějších soubojů s hlavním záporákem vůbec. Strange zde totiž použil kámen času pro vytvoření časové smyčky a následné porážce démona Dormammu. A pokročilejší verzi časové smyčky mohl použít i v Infinity War. Kromě toho, že viděl o něch 14 milionů možností, tak mohl i 14 milionkrát zemřít, aby se z časové smyčky vrátil zpět na Titan. Tak to by fungovala jeho klasická časová smyčka, přičemž ta vylepšená by mohla spočívat v tom, že se z Titanu dále posouval v čase, aby upravoval události i v budoucnosti. Tímto způsobem by se mohl dostat do Avengers Endgame, i když na konci Infinity War umřel, nebo přesněji řečeno se rozplynul. A v Super Bowl traileru jsme viděli scénu, kam by mohl zapadnout i Doctor Strange, cestující v čase. Jedná se o scénu, kde jsou v noci před základnou Avengers Kapitán Amerika, Black Widow, Bruce Banner a Rhodey. Mezi nimi je nápadně velká mezera, která by mohla znamenat digitální vymazání postavy, kterou máme vidět až ve filmu. Jelikož by tou Marvel traileru nebyla žádná novinka, tak by se do této mezery mohl vejít právě Doctor Strange, což by bylo velké překvapení. Ten mohl například pohlídat, aby zbývající Avengers navedli Captain Marvel rovnou k ním na základnu. Co je ale důležité proto, aby fungovala nastavená kontinuita, je, že by se Doctor Strange ukazoval jen těm Avengersům, kteří ho neviděli se rozplynout na Titanu. Což znamená všechny, kromě Tonyho Starka a Nebuly. Dost možná se tedy vyplní scénář, že Quantum Realm nakonec nebude souviset s testováním časem, jak bylo naznačeno zmínkou o Time Vortexech v Ant-Manovi a Wasp, a vše se tak ukáže jako vodění za nos. Quantum Realm i tak ale může sloužit jako místo, kde třeba Captain Marvel získává energii z léčivých částic a ostatní Avengers se jí tam vydají hledat. Pro cestování časem by pak byl použit kámen času, který už je zaveden v MCU, a přeci jen další možnost, jak cestovat časem, by působila docela zmatečně. Vše by tak mohlo být elegantně vyřešeno Doktorem Strangem, který se přesune do budoucnosti, rozdá Avengersům úkoly a pak se vrátí zpět na Titan, aby s ostatními zmizel po Thanosově lusknutí. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi vědět, jestli podle vás cestoval Doktor Strange časem už na Titanu a zda ho uvidíme ovlivňovat události v Avengers Endgame. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.